Vítejte u dnešní jógy, ideální pro ranní protažení. Začněte v sedu, může být sed turecký. Zavřete si oči a s nádechem se protáhněte za páteří nahoru. S výdechem naopak uvolněte. Nepovolujte ale protažení vaší páteře. Jenom jako kdybyste chtěli uvolnit všechno ostatní svalstvo. Povolujte ramena dolů. Uvolňujte jíždě oblast sedacích kostí. Nikde není žádné zbytečné sevření, žádný stres. Jen příjemné uvolnění. S nádechem protáhněte hlavu nahoru do mírného záklonu a s výdechem naopak dopředu přitáhněte bradu ke klíčním kostem. Nádech ještě jednou pomalu protáhněte nahoru a výdech pomalu dolů a naposledy nádech a výdech, brada klesá dolů. Srovnáme hlavu na střed a s výdechem přitáhneme ucho k rameni a opačnou ruku protáhneme od sebe. A stočíme hlavu bradou směrem k rameni. Vracíme přes spodní oblouček hlavu zpět nahoru a ukláníme na druhou stranu k druhému rameni. Opačná paže do protažení, prsty se jenom lehounce dotýkají podložky a stáčíme bradu směrem k rameni. Jako bychom se na ně chtěli podívat, ale oči zůstávají zavřené. Nádech. A výdech uvolníme a vracíme zpět. Můžeme otevřít oči, nádech paže nahoru a výdech rotace. Dlaň pravá na levé koleno, nádech nahoru a výdech na druhou stranu. Tak, ještě jednou nádech, protáhněte paže a výdech dopředu, opřeme se, abychom mohli vyrovnat záda s nádechem. A s výdechem je zakulatit, vyhrbit. Nádech, vyrovnejte záda. Výdech, povolte. A naposledy nádech a výdech dolů. Uvolníme, zůstáváme v předklonu. Buď se opřete o předloktí, anebo o dlaně. Uvolněte hlavu. A zvedáme pomalu zpět nahoru. Tak. Protáhneme paže nahoru s nádechem a s výdechem pokrčujeme lokty a stahujeme dolů a mírně dozadu. Nádech nahoru, výdech dolů. Naposledy nádech a výdech. A chvilinku držíme, stahujeme lopatky k sobě. Hlava je v mírném záklonu. A výdech dopředu před loktí a povolte. Pokrčte nohy před sebou a rozložte je takto vějířovitě s pravými úhly v kolenou. A je
jenom je překlápíme ze strany na stranu. Tak, ještě naposledy na jednu stranu. Vrátíme na začátek a zůstáváme v téhle pozici. Stočíme hrudník k té přední noze, opřeme se o zem a s výdechem uvolníme dolů. Opřeme se o předloktí, hlava klesá. A pomaličku vracíme zpět nahoru. Nohy na druhou stranu. Hrudník míří také ve druhém směru a opřeme se o předloktí. Úplně vyvěste, uvolněte hlavu dolů. Tak, vracíme zpět nahoru. A přes skřížené kotníky se přesuneme do pozice kočky. Krásně srovnejte dlaně pod ramena, kolena pod kyčle. Zkuste jenom chvilinku přenášet váhu ze strany na stranu. Tak, můžeme kroužit trupem. Tak, jak vám to bude příjemné, můžete přenášet váhu ze předu dozadu, pohrávat si s páteří. Můžeme zkusit úplně dosednout směrem k patám a pak zase zpět nahoru a několikrát vystřídáme. Tak můžeme zkusit protahovat do stran, zvětšovat rozsah. Tak, dejte prsty u nohou dovnitř. Opakujte tento pohyb přenášení ze předu dozadu a zvedneme kolena nahoru a jsme ve střeše, v takové přípravě na střechu. A neustále pokračujeme v pohybech trupu, v pohybech páteře. A potom za pomocí několika kroků dojdeme dopředu k dlaním. Vyvěste, pokrčte kolena, uvolněte hlavu. Zůstáváme v tom dokonale uvolněném předklonu, kdy hlava jenom volně visí, paže volně visí. Užívejte si tuhle obrácenou pozici. A zkuste jenom pohybovat trupem ze strany na stranu. Jako kdybyste chtěli něco sebrat na zemi okolo vás, ale přitom se nikam nepohybovat. Jen rozpohybovat váš trup. Tak, vraťte zpět na střed a pomaličku zvedáme zase nahoru do té stojné pozice. Široký nádech, výdech, modlitba. A ještě jednou nádech, pohled nahoru a výdech paže do strany, rovný předklon a až dolů do hlubokého, uvolněného. Dlaně na kolena, rovný předklon. Uvolněte dolů do hlubokého a pravá noha dozadu, dlouhý krok, přidáme levou, pozice prkna, držíme ho krásně pevně a s výdechem střecha, jenom přeneste váhu, klidně si přikrčte kolena, klidně zvedněte paty, udělejte to, co je vám příjemné, ale pracujte na tom, aby každá další střecha a každá další pozice byla lepší a lepší. A pak za pomocí několika krůčků opět dojdeme dopředu k dlaním. Vyvěste a zvedáme nahoru do stoje.
Široký nádech, pohled nahoru, výdech modlitba. Nádech, výdech paže do strany přes rovný předklon do hlubokého vyvěste a potom dlaně na kolena, rovný předklon. Uvolněte a odkročte. Levá, pravá, klik. Krásně pevný a s výdechem střecha, která je zase o kousíček lepší. A zase pár krůčků dopředu. A zvedáme nahoru. Do stoje, do pozice hory. Nádech. Výdech. Široký nádech, ještě jednou hrudní záklon. Výdech modlitba. Do hlubokého předklonu dolů. Odkročíme pravou nohou dozadu, levá zůstává vepředu. Zkusíme napřímit páteř, pak odkročíme i levou, prkno, kolena na zem, do dámského kliku, nebo pokud chcete větší výzvu, zůstaňte v pánském. Jdeme chaturangu dolů. A nádech kobra a výdech střecha. Tak, pravá noha nahoru a dva dlouhé kroky pravá, levá dopředu mezi dlaně. Zvedáme nahoru. Nádech, výdech, ještě jednou, nádech, výdech, modlitba, hluboký předklon, odkročíme levá dozadu, chvilinku zůstáváme, srovnáme se. Potom přidáme pravou, pánský anebo dámský klik z koleny u země, jak chcete. Chaturanga dolů. Nádech kobra. A s výdechem do střechy. Levá noha nahoru, protáhněte nejprve a potom dva dlouhé kroky levá, pravá, až dopředu. Uvolněte a zvedejte nahoru do stoje. Tak, rozkročte nohy ze široka od sebe, o něco víc než na šířku pánve. Modlitba a prosedneme mezi chodidla dolů, pánví. Úplně ji uvolněte, pustíte dolů a přitom zkuste zachovat napřímenou páteř. Můžete se pohoupat zepředu dozadu. Potom přeneseme váhu dozadu a sedneme si, zvedneme nohy nahoru, chytíme je zlehka pod koleny. Držíme. A pak položíme úplně na zem. Přitáhněte kolena k hrudníku. A pohoupejte se lehounce ze strany na stranu.
Můžete přejít v kroužky. Tak, a potom položíme chodidla na zem, kolena ze široka od sebe a jenom přeneseme na jednu stranu, na druhou, na jednu a na druhou. Tak, natáhněte nohy. Položte paže na zem. Zavřete si oči. A úplně opět s výdechem nechte klesnout vše směrem dolů. Zároveň vnímejte, jak jsou vaše svaly krásně protažené. Jak se ve všech částech těla rozproudila energie, která je připravená započít nový den. Jak jste krásně v tom vašem těle vše seřídili. A proto dnes nemusíme příliš dlouho setrvávat v této pozici. Naopak, pojďte pokračovat v tom přívalu nové energie. Pomalinku se přesuňte na bok. Opatrně se zvedněte nahoru, do sedu. A já vám opět děkuji za společné cvičení a budu se na vás těšit zase příště.